diváci, vítejte v dalším znamení, znamení ve zvěrokruhu raka. Dnes si budeme povídat samozřejmě o partnerských vztazích. Ano, vztahy znamení raka, vážně i nevážně. Ano, s Richardem Stříbrný, Ríšo, ahoj, buď u nás, vítá. Díky za pozvání a už se na raky těším. Já to je moje taky. Oblíbené znamení. Že jo, máme je moc rádi. Je to tak. Hlavně samozřejmě račince, protože jsme se shodli, když jsme tu tak diskutovali, že jsme měli babičky račince. Ano. A jestli vzpomínám opravdu na někoho s láskou, tak jsou to moje babičky, Maruška, Anička. Fakt na ně vzpomínám s láskou, s úctou. Moje babička taky byla Anna, taky račice. Dala nám první, poslední a vytvářela takovou tu teplou rodinnou atmosféru a pečovala o nás i přes vlastní jako možnosti a síly. Přesně tak. Já si pamatuju, jak moje babička Anička žila ve velké chudobě, ještě byla hlína na zemi, ale my jsme přijeli z Ostravy na návštěvu, vždycky měla čisto, uvařeno, chutné jídlo, ale i když mi dávala prosté jídlo, tak jsem cítil, že mě má ráda a dávala mi s láskou cokoliv. Ano. Kdyby mi dala suchý chleba, tak se promění na nebeskou manu díky její lásce a citlivosti. Ano. To bylo úžasné. Na to vzpomínám do dneška. To je jejich... Oni milují pečovat o druhého, že? Ano. Ale samozřejmě, když jsou mladé, tak někdy jsou svůdnice a hříšnice. Víc hvězda mých chlapeckých let, Pamela Anderson, člověk by si řekl citlivá račice, no ale asi měla nějaký svůdný ascendent ve lvu, že se tak ráda ukazovala. Ale samozřejmě klasika muži, ženy, raky tam spojuje především láska k dětem, láska k rodině. Opravdu, kdybych měl doporučit svým klientům, kteří se chtějí už usadit, tak ženám, ať si najdou muže raka, že ti se zpravidla nebrání ženitbě a rodině, nebo mužům, kteří chtějí už mít rodinu a děti a dobrou strážkyni rodinného krbu, tak to je račice. Ano. Protože pro raka je ta rodina, děti, ale i pocit materiálního a emočního bezpečí alfa omega jejich životů. Proto bývají velmi dobří, ale samozřejmě i mezi nimi bývají často skrytí hříšníci, zejména chlapy, že jejich specialitou je, že odchází z domu, políbí ženušku na tvářičky, dětičky po hlavičkách a zaklapnou za nimi dveře a vystavení svodům ze strany kamarádů z mokré čtvrti a vnadných žen snadno zvlčí. Jo, a pak se zase vrací v klidu a těší se na svůj domov a bezpečí. Určitě se snaží nenabourat rodinu, viď? Je to tak, většinou se o to snaží. A stínou to hodně v zákulisí. No, jak kteří, samozřejmě jsou radci, kteří jsou hodní, laskaví, ale ti bývají zpravidla chudí, takže ty ženy tak nepokouší, jako ti radci, kteří jsou opravdu silní a spovykaní tím, že vydělají hodně peněz a pak neví, co by. Teď si vem ty raky v naší republice, protože v horoskopu Československa, potažmo České republiky, máme Jupitera, planetu nazývanou velkým štěstím v raku. A proto je tu tolik hvězd show businessu a kdo by z nich byl věrný, málo kdo, třeba z Karel Gott, pan Matuška, ale i z žen, paní Vondráčková, Přenosilová, Urbánková, i Václav Neckář je sice váha, ale ascendent má v raku. Takže těch raků tu je opravdu hodně. Jo. A mě mezi umělci, viď? Mezi umělci, no a ty hvězdy show businessu už to mají trochu popisu práce, jsou sice citliví, ale k jedné ženě, druhé ženě, jo, tak už to nějak chodí. Ale pak jsou tu samozřejmě i radci, kteří vydělají hodně peněz, ekonomové, a pak je to drtí. To je třeba z Viktor Kožený, jo, Roman Janoušek, taky rak primátor BEM. Jo, protože ti radci pod záminkou rodiny se snaží vydělat co nejvíc peněz, že to dělají pro rodinu. A někdy přitom i eticky selhávají, ty peníze nejsou úplně košer způsobem získané. A pak je to drtí, že dají to dětem, ty děti pak neví, co by, ztratí motivaci a zvlčí. Oni sami zaklapnou za nimi dveře, jsou ženy víno zpěv. Čili to je těžká zkouška, mít nadbytek peněz, ke kterým člověk přišel příliš lehkým způsobem. A pro raky to platí dvojnásob. Mezi ženama a mužem v raku je velký rozdíl, viď? Určitě, protože rak je ženské znamení, rozumíš? Takže
ty duše se cítí podle mého soudu líp v těch ženských tělech než těch mužských. Jo. Já sám, kdybych si mohl dobrovolně vybrat nějakou ženu, tak si vyberu nějakou račici s ascendentem bíku nebo bíčici s ascendentem vraku, která by mi připravila chutné jídla, by byla hezká, milá, citlivá, vážila by si dobrého bydla, neprchala by někam. Jo. Oni mají v podstatě rodinu na prvním místě. Ano, rodina. Když se člověk s takovou ženou propojí ekonomicky, citově, dětma, tak taková račice je nejlepší manželka. A muži raci, já znám hodně mužů ve znamení raka, kteří hodně pijou, mají rádi peníze a jsou velmi nevyrovnaní. Že ano. Se perou s tou lunou v sobě, s tím ženským principem, který je dělá někým a oni to nemají rádi, někdy to ani nechtějí dávat najevo. Oni to pak přehání s tou tvojí tvrdostí, protože si představ tu kuriozitu, že nejtvrdší chlapíky této planety stvárnil rak Sylvester Stallone. Jo, ten rak zastrnil ten ve Střelci a ten stvárnil Rockyho, Ramba, jo, a vypadal jako super drsoň v těch filmech. A přitom pod tím povrchem je citlivé nitro, stejně tak jako u toho boxera Mikea Tysona. Ten v záchvatu zuřivosti v souboji ukousl kus ušiska svému soupeři, ale když šlo o jeho děti a něco se dělo dětem, tak plakal jako želva. Protože pod tou tvrdou slupkou rečí bije opravdu citlivé srdce. To je pravda, oni se opravdu snaží skrývat tu svoji citlivost. Ano, ale zase bohužel to bývá tak, já většinou ženám říkám, aby si našli nějakého raka v dobrém věku, který už chce mít rodinu. A ti radci jsou většinou ženami mezi prvními stažení z oběhu a vtažení do víru rodiny a karmických poud a hypoték a všeho možného. Protože ten rak při té představě, že by přišel tu svoji partnerku a někdo jiný by mu na ní sahal a přišlo to bezpečí, tak kývne na její návrh a v tu chvíli je tu svatba, rodina a děti. Jo, takže je to znamení velmi kvalitní pro rodinný život, ale ty duše, které jsou v mužském těle a mají silně radší konstelace, to mají těžší. Protože u ženy se to předpokládá, že by měla být trochu pasivnější, plaší, citlivější. Ale muži citliví a plaší v takovém kurzu moc nejsou. To ucení třeba z ženy zmoudřele trošku, když žili předtím s nějakými bujnými pacholky, kterým byli neustále nevěrní, tak si pak takového citlivého ráčka váží. Ale bohužel to mi rozum nebere. Já sám bych chtěl být takovým inženýrem lidských duší. Už jsem několikrát vyprávěl, že jsem měl astrologickou seznamku. A já bych rád, aby v těch vztazích převážovala něžnost, romantika, rodina, děti, aby tam panovala taková klidná harmonie a bezpečí. Jo, ale málo kdo to preferuje. Většina lidí chce, aby to mělo grády. Proto taky prostě ti radci mají ty opoziční kozorohy. Náš mistr Karel Gott nakonec si našel kozorožku Ivanu. Jo, to je ten protiklad, který k sobě přitáhl. Jo, jsou tu takové citlivé ženy, jako třeba z princezna Diana, která si našla toho staršího, trochu chladnějšího parťáka, prince Charlese. A to je zrovna štír. Jo. To je štír, takový ne úplně měkký. To si řekl hezky. Jo. Takže to je samozřejmě složité. Ale dobré je být rakem, ať už sluncem či ascendentem, a být hercem přitom. Že ti herci potřebují odrážet emoce a budit emoce. A to nějaký toporný chlap, nějaký typický mužský, ten to nedokáže se do toho položit, do těch rolí. Ale proto nejlepší herci a herečky této planety, dle mého názoru, bývají račice. Meryl Streep, přesně. To je extrémně inteligentní chameleonská račice. Tady se hraje od dračice po mimořádně citlivou maminku. Milenku, cokoliv, mrchu, cokoliv. Takže to jsou prostě takový chameleoni, ale to platí o mužích. Vem si třeba z muže herce Harrison Ford, Mel Gibson, jo, Sylvester Stallone, Tom Hanks, jo, nebo Tom Cruise. Jo. Speciálně jeden z mých nejoblíbenějších herců je právě Tom Cruise, protože ten prošel mnohokrát kde s nima terapiema
a dokazuje na svém životě, že horoskop je sekundárního významu, že primárního významu je, jaký duch v tom systému je. A když ten duch se zbaví tě emoční zátěže spojené s těmi traumatizujícími ději z minulosti, tak je svobodný, uvolněný a horoskop přestává platit, tak jak ho známe. On by měl být nějaký rak s ascendentem v paně nebo v štíru, to se různí ty databáze, ale buď jak buď je malý, drobný, citlivý, ale může sehrát i Superman. Když se mu podíváš do očí, tak vidíš silného ducha v tom systému. On se může položit do čehokoliv, od nájemného vraha až po romantického mladíka. Kohokoliv se hraje. Marně přemýšlím, jestli mezi politiky je nějaký silný rak. Mezi politiky můžou mít ascendent v raku, pak jsou to ekonomové. Já jsem si osobně myslel, když ještě svého času tady vládal lev pan Paroubek, že má ascendent v raku, protože šel dost po penězích, majetku a podobně. No a nebo třeba pan Bakala, to je sice vodnář, ale taky může mít ascendent v raku. Prostě to zabarví to sluneční znamení právě tím račím tahem na branku. Angela Merklová je rak. Ano, vidíš to, ty jsi to. To je račice za ascendentem ve střelci, podobně jako ten Sylvester Stallone. Tak to tak působí, přesně. Jo. A věřím tomu, že když je sama doma, že situaci politickou vnímá úplně jinak, než jak na první pohled působí. Jasně. A to je taková výjimka, protože já si myslím, že rak a politik moc nejde k sobě, že? No, pravdu je, ty jsi mě zaskočila, když tak pátrám, šátrám v paměti, abych nějakého typického raka vyhmátl, tak opravdu nevím. Oni spíš se dají na showbiznis nebo ekonomii. Mm-hmm. I třeba jeden z nejbohatších lidí všech dob na této planetě, Bill Gates, je štír za ascendentem v raku. Mm-hmm. Jo, takže vidíš, že to je multimiliardář, ale stejně se nerozved s tou svojí Melindou. Mm-hmm. A určitě, no určitě, pravděpodobně, protože to je štír, tak někde tajně občas řešil, ale prostě teď, jak má ascendent v raku, tak se snaží pomáhat trpícím bytostem a dětem a má fond, kde dává obrovské peníze. Elon Musk je rak. No další, a Nikola Tesla byl taky rak. Taky rak, no. Pravda, to jsou takový výjimeční. Rozumíš, ten rak, když má nějaký ascendent ve vodnáři, což může být případ toho Muska, jo, tak je to, nebo toho Tesly, tak to jsou geniové. To jsou geniové. Že oni jsou lunárně citliví, vnímaví, nalaďují se na ty vyšší síly. Aha. A umí to potom formulovat, to, co je napadne. Protože marná sláva, uvědom si, a to je další skvělý rak, kterého bych chtěl citovat, Rupert Sheldrake, věřící vědec, který vnímá Boha, přesto to je exaktní vědec, tak ten desítky let zkoumal, kde je paměť v mozku. A pitval mozky, bavil se s kolegama, kde je centrum paměti v mozku. A nakonec potom šátrání, pátrání, dospěl k názoru, že ten mozek je jenom určitý filtr, který odfiltruje to, co k nám patří, co jsme zažili z cloudu, jo, z té akáši, že to je mimo náš mozek fyzický. Ty vědomosti, co jsme zažili, co se nám přihodilo, všechno tam je v tom cloudu. Jo, takže my to odfiltrujeme, takže proto ti radci, jak jsou tak schopní se naladit, nacítit, odfiltrovávají z té akáši a mnohem víc informací než jiní. A umí to potom odrazit a umí působit na emoce. Proto jsou to tak skvělí herci a hvězdy show businessu. A dokážu si představit, že mezi psychologi a psychoterapeuty je hodně raků. Určitě. Určitě jsou schopni si vyslechnout, naladit, soucítit. Výborně. Výborní lidé jsou to. Takže by si jako partner často, pokud není nějaký poškozený ráček, tak docela ideální, že? Je to ideální. A jak říká cynik, žena je muž ve výkonu trestu, tak tady bych to obrátil, jo, že když se narodí muž jako rak a ještě s nějakými jinými citlivými prvky, tak to je žena ve výkonu trestu v mužském těle. To rozhodně. No, protože má ženské kvality a ty city ho sráží. A mnozí z těch raků, to jsem vypozoroval, raků mužů, když se zklamou v lásce, něco je opravdu zraní v té rodině,
tak jsou často staří mládenci, protože už to nechtějí po druhé zažít. Hmm. Bolest, že přichází o tu milovanou bytost. To je pak strašně, oni se trápí mnohem víc třeba než blíženci nebo vzdušní a ohnivě lidé. Vzpomínám na France Kafku, to byl taky takový typický ráček, ano. Že, co se v jeho nitru odehrávalo, to jo. Je všechno v knihách a myslím, že mnohem více se v něm odehrávalo. Hemingway, myslím, byl taky, rád. Taky, a Remark taky byl rád. No. To jsou hmm. lidé, kteří se opravdu umí nacítit, naladit, pracovat s emocemi, působit na lidi. To určitě politika pro ně není ideální hřiště. Hodně malíř taky je. No. Souhlasím. No a když jsme ještě u těch partnerských vztahů, možná rak jako milenec úplně ideální, že? Samozřejmě on se umí nacítit. Muž rak není zpravidla primitiv, který by viděl jenom povržení těla a vnímá tu ženu jako celkovou bytost, protože má ty ženské kvality, mm-hmm. tak se umí na ní naladit, nacítit. Ale všechno závisí na vyspělosti toho ducha, kdo v tom systému je, taky jaké má možnosti řešit. Protože, jak jsem říkal, co jsem vypozoroval, tak na tom mém astrologickém gauči muži, kteří jsou potentní, heterosexuální a mají nadbytek peněz, nejsou svým ženám věrní, ať jsou to radci, vodnáři, štíři, kdokoliv. Protože to pokušení je tak mocné a mají pocit, že nikdo nevidí, že za to nebudou platit, no tak potom sahají. Mm. Ono to máš i v přírodě, že takový vůdce smečky, který teda tu sílu má, tak, tak většinou musí mít víc samiček, aby ta příroda vůbec dále pokračovala. Je to tak přirozený děj, ale tím nechci říct, že bych vybízel k nějaké promiskuitě, protože pak tam trpí děti. Hmm. Jo, jeden z ideálů toho klasického raka je potom mít dům se zahradou, kde se batolí děti, zvířata. A ten rak s širokým srdcem, sobě vlastním, se o vše postará. Jo, čili kdybych měl radit ženám, které mají doma manžela raka, tak ať je vytíží. Ať je vytíží děti, ať si představují, že ušetří peníze a pořídí si pozemek, tam postaví dům a co všechno tam budou dělat. A toto rakovu nadbytečnou energii odsáje, aby neměl roupy a nechtěl zvlčit s nějakýma jinýma ženama. Ano. Takže pro raka by bylo ideální vyvážit se s kozorohem, já jsem viděl, protože i když jsou to protiklady, tak jsou to znamení, která se nechtějí tak prvoplánově rozvádět. Takže rak a kozoroh, když se spojíte podobně jako býk a štír, to bývají zpravidla velmi pevné svazky, které odolají zubu času. Podobně tak jako rak a štír. Hmm. Štír je zpravidla taky, když miluje, tak to je do hloubky a nechce prostě časté změny, nebo rak a býk. Tady si můžou rozumět takové manželství, tam by skvétalo, ti by měli víc nemovitostí, chutný jídel. Jo. Pokud by se nekrotili, tak by za chvilku byly jako kuličky. To je jasný, že by příliš si vyvařovali. Jo. Byl by takový hobitín, jo. Bíkovsko, radší. No, kdyby se batolili děti a všichni by byli kulatí a dobře živení. A spokojení. No. A spokojení. Takže tohle propojení, a samozřejmě to platí nejenom pro slunce, ale i ascendenty, by pro ty raky bylo optimální. Samozřejmě, když ten rak má nějaký ascendent dobrodružný, no tak by uvítali někoho trošku nekonvenčnějšího, ale to už pak je zas méně stabilní ten vztah. To je takový rak a blíženec. Nenudí se ten blíženec s tím rakem? Záleží na tom, v jaké fázi se najdou. Ideální by bylo, kdyby ten třeba muž blíženec typu Trumpa, jo, 60-letý, jo, našel nějakou veselou blíženku, nějakou šehrezádu, která umí zpívat, tančit, jo, jako Marilyn Monroe, jo, je okolo 25-30, jo, a už chce ta blíženka někde zahnízdit a vidí samce alfa, no tak pak by jim to doporučil, jo, to spojení. Hmm. Jo, blíženec a teda ta račice mladá, která se chce usadit, tam by to bylo dobré. Ale to záleží na tom vždycky i na astrologických faktorech, na věku, jakýma zkouškama ty duše prošly, koho si dokáží vážit a ocenit. Ano.
Tak co bychom milým ráčkům doporučili? Doporučili, aby nebyli přecitliví, ale když už je v té rodině něco dostane, aby si uvědomili, a to vám vzkazují milí radci, ať už sluneční nebo s ascendentem, že rodina je fajn, ale že jsou tu i duchovní příbuzenství, nejenom pokrevní, a že stejně tím sexuálním aktem nevyrobíte duše těm svým dětem, jo, a neotrčte jim, nebuďte jejich sluhy, jo, protože váš úkol v jejich životech končí v momentě, kdy odrostou, zprvu je živte, šaťte, krmte, dejte jim lásku, cida, péči, ale až něco vystudují, dokáží ve svém oboru, tak tu ruku, které drží, rozevřete a pusťte do světa, ať si skládají své zkoušky sami. Neslušte jim, protože někdy ti radci mají až příšnou tendenci opečovávat ty svoje děti, a pak jsou ty děti rozmazlené. A nebo jsou na ní citově závislí. A nebo potom pořád žijí jejich životem, ano, a nemí žít svým životem. Přesně. Já jim vždycky v tu chvíli říkám, těm citlivým mračicím a rybkám, madam, každý člověk by měl být zdravě sobecký. Ne v tom smyslu hrabat pro sebe majetek a peníze, ale mít na zřeteli, že jsme tu hlavně kvůli evoluci naší duše. A za pochodu, když nám zbývají síly, psychické, fyzické a ekonomické, tak máme pomáhat bližnímu svému. Ale vyváženě, nezotročeně. Nebuďte sluhy a otroky těch dětí. Přesně. Jsou to malí dospělí, jsou to vaši parťáci, je zapotřebí občas prokázat pevnou ruku, ale ne příliš emotivně, protože ten rak, u něj je vždycky riziko při té výchově, že pak křičí, já vždycky všechno, já jsem všechno obětovala, celý život a rodinu, a vy jste nevděční. To už je prohraná zkouška. Čili všeho s mírou, posloužit jim, pomoci, dát jim šanci, ale nechat je být. Stejně i v našem rodinném kruhu platí to okřídlené, komu není rady, tomu není pomoci. A to samé doporučuje vztazích. Tam radci taky dokáží být závislí. Je to tak. No a pak ze sebou nechali dělat donuce. A to je ta klasika. Příklad, kdyby byl ten muž, blíženec, rozverný, a teď ta citlivá rečice chce za každou cenu udržet ten vztah a nechá na sobě dříví štípat a vyvařuje mu, uklízí, paří. Vaří teda, nepaří. A on paří. A on paří. A ona vaří. Jo. Takže to rozhodně ze sebe pak udělá služku a unuci a ten se jí nebude vážit. Pokud samozřejmě s ním nešlehne covid a nepřipoutá ho k lůžku, pak bude rád, že se hodná račice o něj postará doma, bude mu vyvařovat a starat se o něj a hladit ho. Tak doufejme, že ne. Ríše, my ti děkujeme. Díky. Za obohacující povídání. Díky za pozvání. Rádo se stalo.